Úvodem bych chtěl říct, že komentář nebo vyprávění k této procházce je určeno těm, kteří chcete znát zajímavé historické podrobnosti tohoto zámku. Mnoho detailů, o kterých budu mluvit, tu neuvidíte. Při vyprávění uvidíte zblízka zámek, jeho nejbližší okolí a samozřejmě i hlavní historickou část zámku, konferenční sál. Zámek Cicilienhof byl předurčen k tomu, aby se stal posledním drahokamem v koruně Hohenzollernů a jediným palácem německé královské rodiny postaveným ve 20. století. Stal se domovem korunního prince Viléma a jeho manželky, korunní princezny Cecílie, která byla mimochodem vnučkou ruského cara Mikuláše I. Do manželství vstoupili v roce 1905. Letní měsíce trávili tady v Postupimi, kde vychovávali své děti. Císař proto cítil povinnost dát svému synovi, budoucí vládě a svým vnoučatům pro začátek vlastní palác. A tak vznikla rezidence, která má celkovou plochu impozantních 7 000 metrů čtverečních s fasádou o rozloze 4 000 metrů čtverečních, 176 luxusních pokojů s arkýři a vitrážovými okny a 55 vysokých komínů, každý s jiným designem, seskupených kolem 5 nádvoří. Podoba paláce byla přizpůsobena i okolní krajině. Srdcem paláce byl velký, ne-li přímo obrovský obývací pokoj, k němuž přiléhala ložnice královského páru s mohutným vyřezávaným dřevěným schodištěm. V roce 1945 hlavní konferenční místnost. Uvidíme ji za chvíli. Od roku 1926 zůstaly dveře paláce pro veřejnost uzavřeny, ale Cecílie proměnila zámek v místo společenských setkání německé smetánky s Postupimi a Berlína. Aristokraté, známí umělci, politici a herci byli častými a žádanými hosty, podobně jako v předválečných dobách. Mezi VIP hosty patřili herci a režiséři, třeba Heinz Rühmann nebo Max Reinhardt, ale také třeba dirigent Herbert von Karajan. Mezi hosty, kteří byli po roce 1926 zváni na zámek, byli i nacističtí funkcionáři. Adolf Hitler navštívil palác nejméně 3krát, což je doloženo v letech 1926, 1933 a 1935. Mezi nacistickými VIP byli také Hermann Göring a Josef Goebbels a dokonce i Benito Mussolini byl na zámek pozván během návštěvy Německa. Před druhou světovou válkou byla postupem díky filmovému studiu Babelsberg, které bylo v té době největší v Evropě, považována za německý Hollywood. Herci, producenti a režiséři vytvořili novou smetánku. Bohatí noví zbohatlíci se účastnili v paláci mnoha večírků. Zámek, postavený v novotudorovském stylu, vypadal jako obrovský anglický venkovský dům. Impozantní nádvoří, 55 designově různých krbů, zahrady, nedaleké jezero, to stále působilo dojmem královské rezidence. Zámek byl dost velký, aby se do něj vešly všechny 3 delegace najednou. Poskytl další ubytovací prostory, které mohli delegáti využívat mezi zasedáními.
Postupy byla ideálním místem pro konferenci Velké trojky kvůli své blízkosti k Berlínu. Hlavní město pruské monarchie poskytlo vítězům v Postupimi desítky paláců a zámků, ale jen jedna z těchto rezidencí byla předurčena k tomu, aby hrála roli Versailles. Pro konferenci byly do paláce přivezeny stovky kusů interiérového vybavení, převážně z okolních vil a zámků, některé dokonce až ze Sovětského svazu. Zatímco sem ale byly přiváženy tuny luxusního zboží, probíhal současně proces rabování. Mnoho věcí se ze zámku odváželo i během konference. Některé osobní věci královské rodiny byly odvezeny do jiné budovy a později je poničil náhodný požár. Celkem bylo v rámci příprav 36 pokojů přeměněno na prostory pro 3 delegace. Sověti vybrali důvěryhodný personál tajné služby, který měl pracovat jako číšníci, kuchaři nebo řidiči. Všichni mluvili anglicky. Zároveň nebyl od počátku volný přístup médií bez ohledu na zemi. Reportéři z novin Washington Post a New York Times byli pečlivě prověřováni a neměli přímý přístup k delegátům konference. Kromě toho, že byli reportéři drženi v odstupu, měla každá delegace svůj vlastní vchod do paláce, střežený pochopitelně ruskými vojáky. Truman a Američané používali přední vstupní halu, Churchill využíval vchod do nádvoří a Stalin zadní část paláce.
Na rozdíl od zásadního významu otázek v budoucnosti Německa, zejména nucené demilitarizace a denacifikace, výsledky postupimské konference nedefinovaly žádná přesná rozhodnutí o prodloužení okupace, konečných hranicích ani politické a sociální budoucnosti rozděleného národa. Pro Velkou trojku bylo důležitější úplné odzbrojení a demontáž všech hlavních německých opevnění. Pokud jde o denacifikaci, spojenci samozřejmě nemohli zvládnout více než 6 milionů členů NSDAP. Jen si to představte a závěr si udělejte sami. V sovětské zóně bylo propuštěno z práce více než 300 000 Němců kvůli jejich údajné nacistické minulosti. Ze 3 milionů a 600 000 osob prověřených v západní zóně do roku 1948 bylo pouze 1667 klasifikováno jako tvrdé jádro nacistů a 23 000 jako obviněných z nacismu. Otázka německých válečných zajatců byla bolestivější. Do léta 1945 bylo od roku 1939 zajato Američany, Brity, Sověty a Francouzi celkem asi 11 milionů německých vojáků. Třetina německých válečných zajatců zajatých Rudou armádou zemřela v zajetí. V dobách, kdy byl palác královskou rezidencí korunního prince Vilhelma a jeho manželky Cecílie, sloužila tato prostorná místnost jako palácová přijímací hala, zařízená luxusním nábytkem. Místnost je 26 metrů dlouhá a 12 metrů široká, s vysokým stropem pokrývajícím 2 patra. Obrovský dřevěný stůl o průměru 3 metrů byl vyroben jednou z ruských nábytkářských firem speciálně pro konferenci. Luxusní dřevěné povrchy stěn, velká panoramatická okna a různé dekorativní prvky dodávají místnosti vzhled anglického paláce. Nejznámější částí interiéru je schodiště z tmavého dubu, které vedlo do 2. patra do osobní ložnice královského páru. Červené koberce a červené plyšové židle sem byly přivezeny v červenci 1945, aby doplnili stůl.
Nejvýznamnější úpravu zámku, kterou provedli Rusové, stále najdete na hlavním nádvoří. Obrovská červená sovětská hvězda, symbol komunistického režimu vedeného Stalinem, je vyrobena z muškátových květů. Velikost hvězdy je víc než 7 metrů a tvoří ji stovky muškátů. Jelikož se jednalo o hlavní nádvoří celého paláce a mnoho oken na něj směřovalo, každá delegace neměla během konference jinou možnost, než vidět tento propagandistický symbol při vstupu hlavním vchodem. Jak poznamenali členové americké delegace, květinová hvězda byla umístěna Rusy, aby jim připomněla, kdo je hostitelem celé akce, kdo má v Berlíně moc, kdo jsou dobyvatelé Německa. Hvězda přežila desítky let a navzdory svému spornému historickému významu a notoricky známé symbolice je stále součástí výstavy. Nashledanou při některém mém dalším videu věnovaném historii.